Ahoj, jmenuji se Michelle Lefevre a jsem avatar virtuálního světa Second Life. Tento svět je věrnou simulací reálného života. Můžeš se tu setkávat s přáteli a tančit na diskotékách, nebo objevovat světy, které v realitě neexistují. Například toto je ostrov Kalepa podle Leonarda da Vinciho. Pokud máš rád umění, pak je zde pro tebe mnoho galerií. Ve virtuálním světě Second Life učí své studenty na 600 vzdělávacích organizací. Firma eCampus je jednou z nich. Specializujeme se na výuku cizích jazyků. Část výuky probíhá v našich učebnách, ale většinou se pohybujeme v tematicky odpovídajícím prostředí. Tedy, máš-li zájem, zaregistruj se na www.secondlife.com, stáhni si a nainstaluj klienta, to vše je zdarma. A za pár minut se můžeš pohybovat s námi ve virtuálním světě. Za zkoušku to stojí, ne?